Vrátila se mi zásilka, tak se pojďme podívat, co tam je. Můj se mnou? To je přítel. Já jsem se z nás chválně koukala, co vevnitř je, abychom to měli jako takové překvápko. Nekoukej na mě. Když nedáš pryč ten magnet. Mně se tam ten magnet líbí. Tak si to pojďme rozbalit. Tak já to otočím, aby tam ten magnet nešel vidět. Tak já ho dám pryč. Neztratíš ho. Já si to chci držet. Tak si to pojďme rozbalit. Hlavně nerozstřihnout kabelku. Tak co to je za barvu? Černá. Černá. Já myslela, že to bude zelená, ale je to černá. Já to stříhám trošku jako to, intoš. No jo, už kouká. Někdo si nevzal tuhle hezkou kabelčičku. Za mě prostě topovka. Wow. Ale bohužel. Byste ji někdo chtěl, tak napište. Je volná. Tak jo. Tak děkuju a pa.